Řekni nám, mocný kurnus, jaká je forfen sračka? Jak okrádají malé děti a jejich penězi si nadspávají svoje macatá břicha? Jak si kupují auta a domy, zatímco hloupým fanouškům hážu jen zbytky od luxusných žranic? Prozrať nám to. No tak se zase trochu uklidníme a pojďme si o Forfen říct něco s chladnou hlavou. Pokud mě neznáte, je mi 30. Sama malou dceru, co teď začala chodit na základku, Dá se tedy říct, že už jsem věkem přesáhl cílovou skupinu, na kterou je podobná akce mířena. Na druhou stranu moje dítě do toho věku za pár let doroste, takže chci být v obraze a vědět, co mě možná čeká. Hned na začátek bych měl říct, že znám člověka, který v ZR Games pracuje a je víceméně zodpovědný za organizování podobných akcí. Díky němu jsem získal VIP vstup na všechny dny. Cože? Ty jsi se zaprodal někomu horšímu, než jsem já? Ty červe. Démoné, hoď se do pohody a nevyšiluj. Teď jsem chtěl říct, že přesto v tomhle videu chci podat svůj názor v co možná nejširším světle. Sice jsem sám nic neplatil, ale taky jsem se mohl vecpat všude. A tak vám teď můžu říct, co jsem si z celého 4Fans odnesl. Především, to byla teda solidní bolest hlavy, protože hlavně v neděli se zdálo, že se jednotliví zvukaři předhánějí v tom, kdo má silnější aparaturu. Akce se konala v poslední části prostřední budovy B na výstavišti v Letňanech. Šlo vlastně o velkou halu, rozparcelovanou do jednoho velkého pódia, na kterém probíhala hlavní akce, dále VIP odpočívárny, podpisového koutu a něčeho, co se jmenovalo Philips Sonicare Star Shine Stage. Z obou dnů, které akce trvala, jsem v těch prostorech strávil něco kolem pěti hodin. Potuloval se mezi jednotlivými body programu a nasával informace, zjišťoval, co se děje, kdo tu akci navštěvuje a o co je největší zájem. Asi nikoho nepřekvapí, že většinové zastoupení měli děti, čili kluci a holky ve věku mezi 12 až 15 lety. Hmm, mladé masíčko, ještě nevinné, neskušené, které se dá formovat, jak je lipo. Košuj ty uchylo, jasně, že to tam bylo plný děcek. YouTube scéna a to nejen Československá stojí hlavně na nich. A co se budeme nalhávat? Bez nich by spousta velkých kanálů ani nemohla existovat. Jsou to nejčastější diváci, hlavně co se týče různých let's playů, a dá se říct, že se pro ně nemusíš tak snažit a dokážeš se dívat i na videa, která by dospělejší jedinci nemuseli zkousnout. Což je pro jejich věk úplně normální, přirozené a i když na to spousta lidí možná nadává, stejně se na tomhle stavu věcí jen tak nic nezmění. Jasně, mají si hrát venku, číst třeba verneovky a foglarovky, a nebo sledovat v televizi naučné dokumenty o langustách, že jo? Nebo porno, tvrdé, chlípné porno. <laughs> Ty vole, za prvé, na tyhle tvoje keci není nikdo zvědavý, a za druhé, to nejspíš stejně dělají. Vážně? Vážně. Ah, potkáme se u nás dole v pekle, dětská. Už vám tu rezervuju místečko. Super, ale zpátky k věci. Možná se tohle bude zdát trochu divné, ale pokud jde o cenu základního lístku, která v úplně nejdražší formě, čili při na místě, dělala za sobotu 500 korun a za neděli 400 pade, považuji za jakž takž přiměřenou. V její hodnotě byl samozřejmě přístup do všech dalších výstavních prostor, takže na 4Games, Model Hobby, 4Toys a tak dál. A k tomu navíc celodenní program na hlavním pódiu, kde se tedy všichni účinkující, aspoň z toho, co jsem viděl, docela snažili, dělali humory, dělali druhé scénky, pokud uměli zpívat, tak zpívali, občas tedy i pokud neuměli. Chtěl bych být medvídkem. Hmm, popojedem. Pro různé podpisy a setkání s youtubery tváří v tvář byl vyhrazený speciální kód, ale naštěstí na to většina účinkujících kašlala. Různě se toulali nejen po části vyhrazené pro For fans ale i v sousedním For games a rozdávali podpisy, pouzovali pro fotky a bavili se s lidma. Osobně mám sice pořád problém brát YouTube a lidi na něm vystupující jako nějaký typ hvězd, kvůli kterým by měl člověk čekat frontu na podpis. Ale to mám i s herci a zpěváky a prostě nepokrytý obdiv ke všem stars moc nechápu. Je nutné počítat s tím, že YouTube videa jsou posledních pár let fenomén, co u spousty lidí nahradil tradiční média. A pokud se někteří lidi rozčilují, jak je to trapné a jak zblití, když skoro každý větší YouTuber prodává svá trika a jezdí na podobné komerční akce, kde vlastně vydělává na dětech, a pak sám jde třeba na metalový koncert a koupí si tam za pěti kilo tričko svý oblíbený skupiny, je to poněkud pozer. Youtubeři jsou svým způsobem podobný styl bavičů jako zmínění herci a zpěváci a pokud si já můžu koupit třeba mikinu s nápisem Edgaj za litr, proč by si i děcko nemohlo koupit tričko s šiškou, když od rodičů vyšky mrá pár stovek? Hmm, vydělávají na dětech. To řekl krásně. Jsou tak krutí a zkažení. Skoro jako kdybychom byli z jedné rodiny. Démone, démone. Ty jsi teda taky pěkný moralistní kreten. Pokud rodiče nemají problémy s tím, že jejich dítě YouTube sleduje, baví ho to a chce si na podobné akci sáhnout na své vzory, vyfotit se s nima a nechat si podepsat ruku, blog nebo třeba mít z Minecraftu, tak kdo jsem já, bych jim to zakazoval? Možná sleduje zajímavé lidi. A možná naprosté magory, ale že se zrovna ty postavíš do pozice nejvyššího ochránce dobra, morálky a jemnosti dětských dušiček, to jsem fakt nečekal. Každopádně, jak jsem říkal, za tu základní cenu tam byl ten celodenní program, setkávání s YouTubery a pak další pódia. Trochu bizarní bylo Philips Sonicare Starshine Stage. Jedním ze sponzorů akce byla firma Philips a v téhle části Forfans jste kromě YouTuberů a her mohli narazit na stánek s předváděním nějakých luxusních elektrických zubních kartáčků nebo co to vlastně bylo. A obří plagáty téhož. Sakra, vlastně šlo o pokus šířit mezi dětskama o světu, že si mají čistit chrup. Prostě záslužná činnost. V tomhle menším koutku bylo pár počítačů a pokud jste měli štěstí a odvahu, mohli jste si na nich zahrát proti některým youtuberům třeba League of Legends, zatímco vás sledovali další návštěvníci akce. Možná to zní jako konina, ale já to docela oceňuju. Je to způsob bourání hranic mezi divákem a jeho nedotknutelnou modlou. Viděl jsem tam třeba celý zápas mezi pár malýma klukama a duem Medbros. Jak už jsem na tomhle kanále párkrát zmínil, jejich tvorbu považuji za hroznou demenci, neslučitelnou s vyšším IQ, ale naživo jsou to v pohodě týpci a bavit se s nima dá. A za to, že se už vyskytují skoro všude a lezou skoro do všeho, je fakt neodsuzuju. Spíš jim trochu závidím a nestydím se to přiznat. Není jejich problém, když si je třeba pozve ábičko, ale je problém ábička, že si zve zrovna je. Ale pokračujeme dál. Podpisový kout raději vynechám, všiml jsem si jen, že tam byla možnost se s vyfotit a pak si zakoupit podepsanou profifotku za 100 kaček. Cena možná dost vysoká, ale nedávno jsem si dělal novou fotku na řidičák a vyšlo mě to ještě o 10 korun víc. Tak nevím, v jakých sférách by se měla pohybovat, aby to bylo tip top. Poslední samostatná část, VIP odpočívárna, byla přístupná pouze vybraným jedincům, k té se vrátím později. Co dalšího se tedy dalo za pěti kilo vidět? Na Forfence se nacházely ještě další stánky a místa, které nebyly od hlavního sálu osamostatněné, a proto je zmiňuju až teď. Asi nejzajímavější mi přišlo místo, kde bylo ukázáno maskování doslova hollywoodské úrovně. Dva polonazí jedinci tam byli skupinkou maskérů postupně z lidských bytostí přetvořeni v orka z pána prstenů a nějakého černého oškliváka, kterého nedokážu identifikovat. To bylo rasistické, Kornusy to bych do tebe neřekl. Samozřejmě to rasisticky míněné nebylo. Chlapíka tam fakt nabarvili na černo, tak jak jinak to mám popsat, kruci? U tohohle stánku jsem taky strávil hodnou chvíli a pozoroval, jak dvojka šikovných maskérů dolaďuje všechny šmouhy na obličejích, lepí na těla předtvořené reliefy a vůbec tvoří věci, které se běžně na vlastní oči vidět nedají. Mimochodem šlo o skupinu kolem facebookové stránky Zombieho obludarium, takže jestli chcete vidět jejich práci, v popisku najdete odkazy. Bohužel se ukázalo, že kvůli takovým věcem tam ale většina návštěvníků nepřišla, protože nás to pozorovalo asi pět, zatímco stovky dalších sledovali představených na hlavním pódiu. Což je mi líto, Osobně bych na podobných místech docenil třeba nějaké kurzy pro děti, co taky chtějí natáčet, informace o tom, jak dodržovat základní pravidla na YouTube, jak dělat nějakou základní grafiku a podobně, aby to tam nevypadalo jako teďka, ale pravděpodobně by o to mělo zájem jen pár jedinců. A proto chápu, že se o to ani nikdo nepokoušel. Naštěstí existuje třeba Geek Camp od konkurenčního Real Geeku, který by měl podobné věci řešit. Forfence je prostě akce jiného stylu a zaměření. To mi připomíná, že v sobotu jako takovou protest akci zorganizoval nejfake nejkon, kde machroval, že podobné věci jdou dělat i zadarmo. Samozřejmě, že jdou, ale ne v takovém stylu, jaký má Forfans. Naštěstí menší setkání a blbnutí se při dobré vůli dají dělat mnohem častěji. A bylo by fajn, kdyby se tak i dělo. Protože jsem trávil svůj čas v Letňanech, na nejkon jsem se bohužel nedostal, i když mě taky zajímalo, co se tam bude dít. Proto informace o něm musíte získat jinde. Pouze drobná poznámka. Ano, sice to byla akce zdarma a byla možnost na ní dostat různé odznáčky a věci. Ale podle toho, co psal Nave na Facebooku, jsem pochopil, že ji aspoň částečně zaštituje Real Geek. Vzhledem k tomu, že jde o přímou konkurenci ZR Games, bral bych ten její smysl dokázat, jak je Forfans shit dost s rezervou. Chceš snad říct, že na tom bylo něco vypočítavého? Že to byl způsob, jak schodit for fans, aby si všichni mysleli, že to je jen akce plá zmetků, dělaná ještě většími zmetky? To je tak krásně démonické. Má černá duše spokojený vrní. Tak to jsem teda zrovna takhle nemyslel. Ale i kdyby to náhodou byla pravda, je to pořád povolený způsob konkurenčního boje a je to super, protože takhle se obě tyhle společnosti musí víc snažit, aby nezůstaly pozadu, no a snad to bude vést k nějakým novým, lepším věcem. Zpátky do Letňan. Zatím jsem víceméně řekl, že se základní cenou jsem ochotný souhlasit, protože cílové skupiny návštěvníků přináší solidní dávku přesně toho, co chtějí. Pro nás ostatní tam bylo pár jiných zajímavých věcí. Maskování jsem zmínil, ale dál třeba přehlídka cosplayů a cosplay workshop nebo možnost zapadnout na několik pohodlných pitlů, bůh ví od kterého sponzora. Otázku zůstává, jaký přínos mělo zvát na akci zahraniční youtubery. Nejenže tím hned na začátku vznikla drobná aférka, když Toby Turner aka Tobaskus, hlavní lákadlo, se ani nenamáhal omluvit, přestal s organizátory komunikovat a nepřijel, takže se na poslední chvíli přetiskovali všechny plagáty, ale ti pro mne velice zajímaví anglicky a polsky hovořící lidé jsou většinou úplně mimo rozsah toho, co baví nejčastější návštěvníky Forfans. Nemluvě o tom, že většina z nich i na jednodušší věty in English čumí jak telenanový vrata a nerozumí. Kluci na pódiu se obětavě snažili o překlad. A jako dobrý, přesto si nemyslím, že při takové úrovni platících návštěvníků má tohle smysl. Což je smutné. Moc smutné a já s tím nic nenadělám. Jen breč, kurdusy, breč! Kdyby měl srdce, tak by mi ho to rovalo. Naštěstí takové zbytečnosti nemám. Ty jsi fakt hajzel, démone. Jenže pak byla možnost si koupit i speciální VIP stupenku, která stála v nejdražší formě 1200 korun, počet byl omezený a výhody z toho plynoucí, no, řekněme, že jich fakt nebylo tolik, aby za to někdo soudný vyhodil dvanáctovek. Pokud se podíváte na stránku 4Fans, najdete tam vypočítané, co všechno jste dostali za dárky k jakému typu vstupu a jaké měly hodnoty plus co vám bude na akci umožněno. Fakt, že je pro obhájený ceny vypočítávána nominální hodnota dárků, které jsou pravděpodobně ještě ke všemu dary sponzorů a tudíž organizátory nic nestály, považuji mírně řečeno za dost diskutabilní. Klíčenka za stovku? To se mi líbí taková vysokohorská přirážka. A plastový bazmek na ruku za 90. <laughs> co bude dál? Nenapínej mě, kordusy. No tak třeba v tom VIP je ještě navíc tričko. Prý v hodnotě 330 korun. Sám teď připravuju pro lamy malou sérii triček a i s mnohem horšími možnostmi a kontakty, co mám, se mi jejich cenu daří udržet pod 250. Takže jedno velké pche. Pro ty, co víc utrácejí, pak byla připravená i už několikrát zmíněná VIP odpočívárna, která byla separovaná od společných prostor a mohli jste si tak sednout relativně do klidu, připojit se na VIP Wi-Fi, což se mému mobilu teda ani jednou nepodařilo, a dát si kafe. Docela mě pobavilo, že díky sponzorům se na téhle hlavně dětské akci všude povalovaly časopisy Maxim, které svým čtenářům hodlali vysvětlit, jak to mají rádi traktoristky. Někteří silně puritánští rodiče, kdyby to viděli, asi by začali podávat hromadné žaloby. Ale na druhou stranu pochybuju, že by takový lidé pustili své ratolesty na akci plné takové sebranky z YouTube. Jako VIP jste mohli rychleji získat akreditaci a nemuseli jste stát dlouhé fronty vstupu. Na rovinu. Možná to zní jako cool nápad, ale prodej lístku byl překvapivě slušně synchronizovaný a odsýpal. A to čekání zase tak dlouhé nebylo. Ověřeno, měl jsem tam pár známých, co přišli v sobotu po desáté, v době největších zástupů, poctivě postupovali s lidem a fakt se nejednalo o dlouhé hodiny, spíš něco kolem pěti až deseti minut. Jako VIP jste měli právo sedět, Já mám taky právo sedět, ty tlustá slině! Nepřerušuj démone! A zase tak tlustej nejsem. Ale chtěl jsem říct, že měli právo sedět v prvních speciálně vyhrazených řadách a teoreticky tak vidět lépe na pódiu. Jenomže stejně se většina lidí nasáčkovala dopředu do míst, kterých se na koncertech říká kotel, takže vlastně čím blíž jste seděli, tím hůř jste viděli. Takže taky žádná výhra. Jako VIP jste. Hmm, sakra, už mě to moc nenapadá. V ceně lístku byla možnost vstupu na speciální afterparty v klubu, ale to vám muselo být aspoň 15. A pak jste si tam mohli s ostatními youtubery ožírat drštičku. Na stránkách se píše, že jeho hodnota je 300 korun což je teda docela pálka, ale dejme tomu. Akorát to by se hned o pár řádek kníž nesměla objevit informace, že si lístek na afterparty můžete koupit samostatně za 240. Těch 60 je asi zase nějaká ta vysokohorská přirážka, abyste se cítili víc cool. Každopádně tam jsem nebyl, takže poreferovat nemůžu. A to je tak všechno. Ničeho dalšího, co by stálo za zmínku, jsem si nevšimnul. Ospravedlňuje tohle tak vysokou částku? Pochybuju. Ale přesto. Pokud je někdo, ať už přímo fanoušek nebo rodiče fanouška, ochoten dát 12 stovek za tyhle věci, kdo jsem já, abych jim říkal, že jsou kreténi, že ano? Tohle video nevzniklo proto, abych vám říkal, jak máte se svýma penězma nakládat, ale proto, abyste věděli, co za ně na podobné akci můžete dostat, hlavně pokud jste staršího věku. Kdybych věděl, co mě na Forfence čeká, pravděpodobně bych nebyl ochotný zaplatit ani základní vstupné protože pro mě tam není dostatek zajímavých věcí a lákadel. Kdybych se měl ale pokusit koukat na akci pohledem 13-letého kluka, co ten YouTube děsně žere, a zároveň má dostatečně benevolentní rodiče, pěti kilo by bylo ještě celkem v pohodě a asi bych se skvěle bavil. Určitě jste doufali, že tady budu prskat, jak si ZR Games na akci nahrabe a rozebírat cokoliv stálo a jak má Jirka Král pravdu a podobně, že? Sorry, ale musím vás zklamat, protože já tyhle částky neznám, odmítám si je cucat z prstu jako někteří ti hrozně pobouření jedinci a jako diváka mě vlastně vůbec nezajímají. Pro mě je důležitý, co za svoje peníze dostanu a jak se budu bavit, prostě nakolik ocením svůj zážitek a pak porovnání s tím, kolik bych musel zaplatit v realitě. Určitě pro zr vzniknul slušný zisk a pár youtuberů si taky namastilo kapsy. Ale proč bych to měl vůbec řešit? Leda bych jim záviděl, že dostávají balík díky tomu, že si dřepnou před kameru a dělají hovadiny. Nebo bych si rád z těch peněz taky něco uzobnul pro sebe. Což zatím nechci. Samozřejmě pokud bych pro kohokoliv dělal něco v podobném stylu, tak bych si za to zaplatit nechal. A naopak, pokud bych se účastnil akce jako byl ten nejkon. Ještě bych pár svých fanoušků tak, pozval na zmrzku nebo přemlul, A považuju to za Já naprosto ty, ty, ty a Kdo si myslí, že jsi? Místo, abys tady rozmíchával vážně a poštval všechny proti sobě. Ještě se to tu snažíš krotit? Ty nulo, ty špíno, ty červe. Když už tak klamo, jo? Pokud si někdo potřebuje nahonit triko, jak je právě jeho názor správný, určitě na YouTube najde dostatek podobně smýšlejících jedinců a je jedno, které straně fandí. Zároveň lidi, co na Forfence učinkovali nebo naopak učinkování odmítli, mají jiné informace než já a se k tomu klidně vyjádří sami. Já tu jen podal názor jednoho člověka, co načal čtvrtou desetiletku a o nic víc jsem se nesnažil. Takže vážení diváci, své komentáře, co si o akci myslíte, mi my klidně sázejte pod video. Zajímají mě názory ostatních a fakt si nemyslím, že ten můj je jediný správný i když možná je. Hlavně nezapomeňte, chce to klid a zapnout mozek. Jen nadávat umí každý debil, ale je taky dobrý naučit se podívat na věci i z více stran. To je ode mě vše. Pokud vás obsah tohohle videa zklamal, tak se ne, neomlouvám a naviděnou možná u dalšího videa. Chcípni. Díky a tobě taky pěkný den.